Tak video o práci pro nás je to více informací pro inzerující, že hledají práci. Inzerát inzerující byl: hledám práci, jsem zodpovědná, spolehlivá, organizační, komunikativní žena. Popřejme si krásný nový rok, tady máme blahopřání. A bylo, že teda hledá práci administrativa, práce s lidmi a zvířaty, kanestere, klientské komunikační centrum, jsem aktivní řidička B a na prvním místě je u mě rodina, mám dvě děti. A poslal jsem jí SMS. Dobrý večer, máte hezký inzerát na internetu, chtěl bych se jen zeptat, jaký máte e-mail, dělal jsem developerské projekty a rozjíždím výstavbu areálu za 400 milionů. No a samozřejmě realitně by to zastupovala paní Randáčková, autodopravu má pan Ladislav Laník a pan architekt Podhajský by mohl dělat projekty, můžete si je vygooglit a je to pro družstvo investorů. Tady vidíme Jana Jelinková, je na firmy CZ, má tady IČO, takže si to jde samozřejmě ověřit hned na začátku. Tady taky vidíme paní Janu Jelinkovou, je místopředseda družstva investorů, takže zase to jde vygooglit a ověřit všechno. Tady vidíme odpověď pracovnice nebo zájemkyně o práci. Dobré ráno, děkuji za obsáhlou SMS. E-mail je takovej a takovej a s hezkým pozdravem. To znamená, obdrželi jsme e-mail a na e-mail jsem zase napsal SMS. Také pěkné ráno, já vám dnes složím e-mail, kde to vysvětlím. Zatím pošlu odkaz na můj kanál, na má videa. Jsou pro klienty z SRL, pro starosty obcí a můžete se podívat. Je ráno, takže děkuji za vaši zprávu. Jo? A videa jsou na YouTube, když napíše do vyhledávače Václav Ženíšek, je tam asi 32 videí. Tady máte odkaz, tady vidíte odkaz na kanál YouTube a tady vidíte tam moje videa, takže se na ně zběžně ze začátku můžete podívat, abyste se s nimi seznámili nebo tím projektem. No a samozřejmě přišla odpověď, teda poslána paní odpověď, jinak jsem to monitoroval na kartě a monitoring je hlasový záznam. No a samozřejmě tady vidíme na mé infoburze, je to napsáno, je tam takový černý pruh a když se tam dá ty na ty čísla, když se kliká, tak naskočí dotazníky s otazníky. Dotazník. Tady vidíme tu infoburzu a tady vidíme ty jednotlivá IDčka, na který se dá klikat, takže samozřejmě pak vám naskočí ty další věci. No a v Kanadě jsem si zakládal finanční firmu. Co tady máme dál? Dobrý den, Lenko, děkuji za vaši odpověď. V developerském rozpočtu má každá akce položku, koordinace, jsou tam peníze, již jsme to tak dělali a také jsem napsal rekvalifikační kurzy. Je to kapitola číslo 34 v Bílé knize za infoburzy, tam má 402 stran. No a od roku 2002 dělám teda na infoburze a k penězům. O penězích až na prvním místě, zatím by se dělaly práce. Získávání stavebních firem na naši nabídku číslo 3, nabídka o službách zasílat pozemky, dále pomoc se žádostí na ČNB. Je tam odměna za posílání SMS, za obdržené ano, za časy čistých telefonů a pak za uzavření smlouvy doplatek do 20% z tržby 12 000. Další práce, práce s klienty na byty, tam je odměna 30 000 za klienta, možno i více a když to dopadne, takže když vám dopadne 500 klientů, tak je tam 15 milionů. Jako naše podpora je, že děláme aplikace na vyplácení peněz, je to pro klienty, má to 44 stránek a je to taková vkladní knížka, je to bonus pro klienta. Tady vidíme první stránku té aplikace, je to něco jako platební kalendář, tady vidíme ty měsíce, tady vidíme částky, vidíme tu i nějaké jednoduché menu a tady vidíme, jak aplikace vzniká. Druhý list je 16 otázek pro rodiny,
Máte zájem, takže se dává dotazník a v té aplikaci se to rovnou uvádí, aby věděl, o co ten člověk má zájem. Dále tady inzeruje se na profesním realitním serveru reality.cz a klienti chodí. Tady máme ukázku, jak se zadává jednoduše ten inzerát, to opravdu na to S-reality to je dobře. Tady se píše popis, který má až 3000 znaků. Nabízím a rovnou do toho popisu už uvádíme, že klientu zašleme ty 4 úschovny data ke stažení, pak se je samozřejmě může dát do televize, teda flešku zasunout do televize a může si data prohlížet. Takže my to uvádíme už přímo do toho inzerátu na ty S-reality, aby ten klient věděl, že samozřejmě používáme třeba tu otevřenou účetní knihu a tady vidíte cenu, to je regulované nájemné. Tato cena je regulovaná a je ze zákona daná. Takže dále tu máme další práci, Lenko, to je s pracovními úřady. Jo, a pak školení lidí, rekvalifikace, práce s pracovními úřady, domlouvat a tak dále. Budeme muset najít školící firmu. No a za jednoho rekvalifikanta může být odměna až 50 000 korun a když uděláme kurzy po 10 až 20 lidech, tak je to 500 000 až 1 000 000 korun, což jsou pěkné peníze. Podpůrná práce s projektanty na smlouvu o doporučení. Je to jednoduchý, jako v KMB, ta dělali smlouvy s projektantama, že když doporučují materiály, tak my projektantům nabízíme, že když seženou stavební firmu, takže by potom měli zakázku. Projektantům se nabízí, že kdyby nám sehnali stavební firmu, tak se bude platit těch 12 000 korun ročně, tak by pak měli projektovou zakázku. Jsou to promovaní inženýři, studovali na stejné škole jako já na ČVUT Praha, fakulta stavební a je to docela prestižní škola a tam se muselo zvládnout věcí. Naše nabídky na outsourcing, což je zástup. Outsourcing je zástup za zaměstnance, když firma zrovna nemá, takže mám sestavenou takovou nabídku k našemu developerskému projektu a jedná se o tyto nabízené práce. Tady to vidíte. Objednávky práce outsourcingu. Objednávka je nabídka k uzavření smlouvy o poskytnutí služby učiněná potenciálním odběratelem. Takže je to outsourcing pro činnost účetnictví, to je pro firmy, které dělají účetnictví, že bychom jim zajišťovali direct marketing rozesíláním SMS a posíláním videopopisu firmě, která odpoví ano. Tady máme detail karta klienta, jo, to máme zase na tom webu a tam se zase získává pokyn k platbě, aby nám mohl zaplatit částku třeba 1250 korun tady. Dále máme tady činnost automobilová nákladní doprava, pro tyto firmy bychom zajišťovali direct marketing zase rozesíláním video SMS a posíláním videodopisu firmě, která odpoví ano. Dále tu máme zase záznam z internetového obdelníčku, jo, kde si může kliknout a získat pokyn k platbě 1250 korun. Dále tady máme službu pro realitní kancelář, kde to je zajišťování direct marketingu rozesíláním SMS. Máme dřívější investory, 2300 investorů a seznámím je s nabídkou nabízet třeba ten podíl na apartmánu nebo podíl na hotelu v Praze. Tady jde o to, co kdo chce. Tady máme pro realitní kancelář ještě, že zajistíme direct marketing na obce, že by se řešila nabídka bytů a vyřizování dotací na byty od státu a pak byty s regulovanou výši nájmu za použití profesionální telefonní operátorky s vykazováním čistých minut telemarketingu a zase získání pokynu v platbě na kód peněženky. Pro firmu, která samozřejmě by dělala investora toho areálu přes účelové SRO, je to zajišťování direct marketingu rozesíláním SMS a inzerce přes S-reality a sestavením inzerátu pro realitní kancelář, texty, obrázky, půdorysy a outsourcing
náhrada komunikace s projektanty a inženýry na inženýrskou činnost, protože to umíme. Takhle by mohl třeba ten areál vypadat a mohl by být nejenom u Prahy, ale třeba i v Německu, v Regensburgu. Jo, je to ten samý princip, možná, že by mohl být na Maltě, jo, možná, že by mohl být v Itálii, 100 km od Říma. A ještě pro firmu s klasickou kanceláří, že bychom jí domlouvali autobusové zájezdy na fotbalové zápasy v cizině. Zase zajišťování direct marketingu, už jsme to zkoušeli dělat, přes profesionální operátorku funguje to, ředitelé firmy mají zájem, i když jeden zájezd stojí třeba na jednu osobu 8900 korun. A teď je tady ještě vlastně ta varianta s tou Francií. Pro fyzické osoby a rodiny zase nabízíme, že by si mohli zakoupit podíl na hotelu v Praze, že se nejprve dá emise nemovitostních dluhopisů do výše max 25 milionů korun, což je 1 000 000 euro. A pak samozřejmě, že by to bylo krytý buď těmi pozemky nebo tou nemovitostí. A ještě komunikujeme s právníky, kteří zase mají na zajišťování investorů investiční zprostředkovatele. To znamená, ty právníci by nám pomohli ty investiční zprostředkovatele oslovit za peníze, aby se sehnali právě ty investoři na ty vydané dluhopisy. Ty peníze se samozřejmě schovávají v úschově v komerční bance na pobočce, takže tam nabízíme, že to vykomunikujeme, jo, protože ty investoři jsou opatrní, tak dají peníze do banky a koupí se nemovitost nebo část nemovitosti. Projedná se úschova v komerční bance a samozřejmě zase získání pokynu k platbě. Dále tady máme pro fyzické osoby a pro rodiny, že nabízíme sestavení podmínek pro vydání emise nemovitostních dluhopisů, napíšem ty podmínky, jo, a jsou tam poplatky až 10%, což je 2,5 milionu, což zní zajímavě, akorát se z těch poplatků musí zaplatit to call centrum, no ale něco tam zbyde, to znamená, i kdyby se zaplatila polovina na call centra, tak polovina může zbyt jako zisk těch upisovacích poplatků, které se pak stejně musí splatit. Pro firmám nabízíme sestavení developerského rozpočtu, investičního plánu, harmonogramu a základních investičních nákladů. Tyto čísla vlastně každý potřebuje, aby se mohl odpíchnout. A už jsme to dělali, ty 4 developerské projekty, přesně tímto způsobem, takže víme, o čem mluvíme a umíme to. Dále ty služby outsourcingu jsou zajištění části provozu, outsourcing marketingu, služeb, outsourcing manažera je náhrada vedoucího pracovníka, překlenutí období mezi předchozím a novým pracovníkem. Outsourcing je široká škála služeb přizpůsobená vašim potřebám nebo potřebám firmy. Nabízíme firmám výrobu naší platformy růžového evidenčního systému se 3 odkazy na detail, na aplikaci a na harmonogram, protože se do těch věcí jde samozřejmě dívat na dálku přes internet. Takhle to zhruba vypadá, kde mají detail a pak mají odkaz na aplikaci a pak je odkaz na harmonogram. A v růžovém systému jsou pod sebou právě všichni klienti, je jich tam hrozně moc. Hledal jsem kryptoměnovou peněženku s platební kartou a našel jsem, existuje Virex, má 500 000 stažení a funguje to. Je k tomu asi i 10 videí na internetu. Takže když si to dáte do vyhledávače, takže Virex akceptují kdekoliv, kde mají akceptaci platebních karet, jo? Což je samozřejmě dobrý. Najdete si o tom samozřejmě i příslušné obrázky. Co to je, to znamená při to přechod na digitální měnu, která se postupně, nebo ten přechod tady se postupně uplatňuje. Jde to samozřejmě stáhnout do mobilu, tady vidíme, jo, naskočí Virex, jo, má to 500 000 stažení,
takže to není nic, jakoby řekněme, pro dva lidi. A tady už píše naše Jana Vrhelová, že má kód peněženky, takže se jí podařilo aplikaci nejenom stáhnout, ale získat ten kód peněženky, na který se pak třeba platí. Jo, to znamená, je dobrý vědět. Jo, a tady ještě ukazuje, jo, tu možnost, že když se tam platí peníze, a tady to není 1250 korun, ale 685, takže v podstatě to jde tam poslat. Tady máme vlastně jeden výpis, modrej, z toho růžového systému, kdy vlastně to pošleme na e-mail tomu dotyčnímu, projektantu nebo podobně, a on zas vidí detail, podobně. Tady máme plakát na pracovní úřad, paní na pracovní úřadě říkala, že nám může pomoct tím, že tam vyvěsí plakát na nástěnku, aby jsme měli ty rekvalifikační kurzy, aby jsme na to získali ty klienty, na ty koordinátory. Technické věci. V textu inzerátu našeho pro klienty používáme informace o distanční přípravě k uzavření smluv, což je přesně podle zákona o monitoringu. Informace o zaslání dat přes úschovny, stažení do notebooku a pak nahrání na flash disk a zasunutí do televize a prohlédnutí videí pro poslech zvuku, obrázky. Tady vidíte, že přes tu televizi to jde úžasně udělat. Pro klienty to je jednoduché a mají vše na dosah ruky. Je to samozřejmě výživné, je to hodně informací. Už v minulosti jsme obesílali 5000 klientů našimi obálkami s materiály. Jsem měl kanceláře na Novodvorské a platil jsem tam zaměstnankyně na HPP. Plat měli dvakrát větší, než se tehdy platilo v potravinách. A v Německu jsem jim kupoval kožené kostýmy, aby vypadaly na firmě luxusně a platili mi 14 dní dovolené pro celou rodinu i s dětmi. To, abyste měla představu, jo, že jsou v projektu pěkné peníze. Reference nebo referenční osoby je možné poskytnout. Jsem v kontaktu s některými dřívějšími spolupracovnicemi a když teda spojíme koordinaci a reality, tak nám vychází pěkné peníze. Pak práce s lidmi pod sebou a z nich malé odměny, takže jak jsem psal v samostatné zprávě, když jsem invalidní a některé věci již fyzicky nezastanu, ale paní Jana Jelinková, místopředsedkyně Družstva investorů, byla informována, že se budou schánět nové lidi a že byste mi potom pomáhala schánět přes internet za pomocí komunikace s nimi, dopracovávat je, aby nastoupili na desetidenní brigádu, že pak se uvidí. Takže ještě k tomu, že bychom spolu a potom případně řešili tu personální asistenci, inzeroval by se na pracovním serveru práce.cz a najímali by se brigádnice na desetidenní brigády. Zaučovala by se brigádnice, jo, z jednotlivých krajů, z jednotlivých okresů, zatím k vedení lidí používáme pracovních dispečerských pultů, kde mají pokyny, přidělenou databázi, lístek na peníze, aby mohli sledovat, kolik mají. Takhle ten dispečerský pult pracovní zhruba vypadá. Je to obsáhlý, dá se v tom dobře listovat chytrým telefonu. A tady vidíme tabulka na výdělky, kdy si každý může v podstatě sledovat aktuálně online, zapisovat, jo, jaký má výdělky, aby, a může si to samozřejmě i monitorovat. Tady vidíme otevřenou účetní knihu na klienty. Otevřená účetní kniha je zařízení, kdy do ní vidí všichni, kteří do ní mají vidět a můžou tam sledovat informace. Takže je to důležitý nástroj a tady vidíme zase kontakty na ty stavební firmy, které se kontaktují a vede se tam evidence. Lze to samozřejmě vykonávat pohodlně z domova přes notebook. Tady máme text SMS, který se posílá dobrý den, dovoluji si vám napsat, financování je zajištěno a tak dále, předmětem jsou naše služby, můžeme vám poslat nabídku, takže je to taková otázka, jestli můžeme poslat nabídku a samozřejmě zapisujou se jeho poslané SMSky a ceny jsou ...20% z tržby. A pak, když třeba přijde ano, tak je tam call script, jo, dobrý den, u telefonu, v návaznosti na vaši odpověď ano, mohu ověřit na nějaký e-mail, ano, a rozloučíme se. To znamená, telefonuje se až na, když přijde ano. Takže píše to na rovinu, není to teď o smlouvě na HPP, ale bude, když si ten projekt pěkně připravíme.
Zatím by to byla jako brigáda při výdělek na smlouvu. Spíše to k té práci, kterou seženete na internetu, jak inzerujete. A já vám nic lepšího nabídnout neumím. Jen si dovolím vám poslat ta data přes úschovnu, jsou to 4 úschovny. Aby to bylo v adresářích, je to takové narychlo napsané, ale abyste měla brzo první informace a mohla se těšit na data zaslání přes úschovnu. Tady vidíte, byly zaslány data 4 úschovny, včetně textu. A my máme jednu stránku a na ní máme všechny 4 data ke stažení. Dáme tomu úložiště, data ke stažení do počítače, na flešku, pak dát do televize a pouštět si obrázky. A samozřejmě úschovna 1 je napsáno klasicky, tam jsou ty harmonogramy a PDFka podobně. Úschovna 2, tady vidíme, to jsou videa. To znamená, že si ten člověk může v té televizi pouštět videa. Úschovna 3 jsou zvukové nahrávky, tady vidíme. Úschovna 3 zvuky hlasové zprávy, takže si může pouštět hlasové zprávy, teda stáhnout na tu flešku. A pak máme odkaz na zásilku 4. Máme tam všech 5 katalogů Infoburza, žádost na ČNB a ČSOB a samozřejmě ty obrázky té televizi si můžou pohodlně pouštět. To znamená, její odpovědi byly dobrý den, tak některé PDF se mi stihla pročíst, moc se mi líbí. Je to jednoduše sepsané, věřím, že by mohl být velký zájem ze strany firem, koncových zákazníků i obcí. Odepsal jsem, děkuji za milou odpověď, je to podle mne přesně pro vás. Ke dvěma dětem a domácnost značka Ideál a o tom to myslím je rodinné nadevše. Pro mě také dobře, jo, užijte si Silvestra a že bychom si v pondělí v 11 hodin zavolali. No a její odpověď je, jestli vám to nebude vadit, tak by to nechala na úterý, v pondělí jsou všichni doma. Od 9 v 11 děkuju za pochopení, hezké přání do nového roku. Moje odpověď chápání je, tak v úterý je ne. V 9, v 11 hodin. No, takže jsme se takhle přes písmenka domluvili. Tady vidíte, že to není tak těžký, když si lidé trochu rozumí. A ještě jsem posílal pro silvestrovské pobavení naše zprávy a samozřejmě i naše hlášení. SMS zprávy, hlášení, jo, 3 obrazovky, inzeráty na S-Reality zadání, aby nám sami chodili klienti připraveni na přijetí dat přes 4 úschovny. Tady je odkaz zde a hlášení je už za éry Eriky K. jsem musel zadávat inzerci, aby nám chodili klienti na byty, takže když je ten Silvestr, tak vás doufám pobaví. Do textu jsem teda napsal, že se skládají družstva na těch našich rekvalifikačních kurzech a předrezervační smlouva, že se bude uzavírat distančním způsobem. Když něco měříte, tak průměrný hodnot je nejvíce, to ženy taky znají, co se dá měřit. Gaussova křivka, to znamená, to mě učili na střední škole, průměrný hodnot je nejvíc, měřili jsme třeba 100 metrů a někdo měl 99,5 a druhý měl 100,5, takže tady vidíte, že odchylky na obou stranách jsou zhruba 2 stejný. Při měření IQ to platí taky a inzerát teda musí být poutavý cenou a přitom nápaditostí a přitom reálný. Proto máme ty pasivní příjmy zakotvené v datech ke stažení. Jo, ty pasivní příjmy k bytu, jo, jsou v podstatě nabídka klientům, aby měli pasivní příjmy na splátky nebo ke splátkám hypotéky. Tady vidíte tu webovou stránku s těma třema obdélníčkama, kde píšu, že obrázky inzerátu jsou na webové stránce a aby nám chodili klienti připraveni na stažení dat přes 4 úschovny. A
že budou ty smlouvy uzavírány distančním způsobem za pomocí nějakého nahrávacího zařízení jako příprava na tu smlouvu, pak se to musí samozřejmě odsouhlasit. Tady vidíme ty moje čtyři stavby, tady vidíme moje telefonní číslo, tady vidíme moje jméno, ty reference, ty čtyři bytová družstva, které ke mně patří jak k velbloudovi hrby. Samozřejmě přejeme krásný nový rok. Takže připijme si na zdraví a na úspěšný nový rok, který úspěšný prostě bude. Díky videím, díky datům pro klienta na dálku. Trénujou to i hokejisti v Kanadě.